Gymnázium a střední odborná škola v Novém Jičíně uvádí digitální učební materiál v rámci projektu Zvyšování názornosti ve výuce, který je financován z prostředků Evropské unie, Evropského strukturálního fondu a Ministerstva školství České republiky. Tato videokapitola se věnuje práci ze skaláry a vektory. Podívejme se na příklad hledání vektoru F4, který najdeme tak, že vektor F1 vynásobíme 2, odečteme třetinu vektoru F2, celý tento rozdíl vydělíme 2 a k výsledku přičteme vektor F3. Vidíme na obrázku zakreslení vektorů F1, F2, F3, včetně jejich orientace. První jsme vynásobili vektor F1 dvakrát, tedy ponechali jsme směr a orientaci, pouze jsme jeden dílek znásobili na 2 dílky. Poté jsme vytvořili třetinu vektoru F2, to znamená z 3 dílků máme pouze jeden dílek, ale protože odečíst vektor znamená přičíst vektor opačný, tak jsme přímo vytvořili vektor opačný. Tedy jeden dílek není ve stejné orientaci jako vektor F2, ale ten jeden dílek je v orientaci opačné. Nyní už stačí námi upravené vektory sečíst. Tedy sečteme 2x F1 a minus F2 děleno 3. Protože oba vektory mají stejný směr a dokonce stejnou orientaci, tak sečtení vektorů je poměrně jednoduché. Pouze sečteme 2 a 1 dílek, což je dohromady 3 dílky, a ponecháme směr a orientaci. Výsledný vektor však ještě musíme dělit 2. To znamená, že nebudeme mít 3 dílky, ale 1,5 dílku. Podívejte se, co jsme již zvládli. Celý zlomek máme hotový. Je nutné ještě připočíst vektor F3, který, jak vidíme dole, má jiný směr než vektory F1 a F2. Podívejme se na zakončení naší úlohy. Spodní vektor je ten, na kterém jsme pracovali do této doby, to znamená, jedná se o celý zlomek, a boční šikmý vektor je ten, který ještě máme připočítat. Protože nejde o vektory rovnoběžné, je nutné doplnit tyto vektory, které sčítáme na rovnoběžník, což vidíte, jsme provedli pomocí modrých čar, přímek, a v průsečíku jsme dostali koncový bod výsledného vektoru. No a máme tedy výsledný vektor F4. Druhý příklad vychází ze stejných vektorů. Ovšem, hledaný vektor F4 získáme jinými úpravami těchto vektorů. V čitateli zlomku již není rozdíl vektorů, ale součet vektorů. Ale zase u vektoru F1 nemáme pouze trojnásobek, ale zápornou hodnotu trojnásobku vektoru. Podívejme se tedy na správné řešení, které vyplývá i z minulé úlohy. Nejprve si opravíme vektor F1. Trojnásobek vektoru znamená, že jeden dílek násobíme 3, získáme tak 3 dílky. Tím, že je tam záporná hodnota, musíme změnit orientaci tohoto vektoru. Tedy výsledek vidíte na obrazovce. Třetina vektoru F3 je opět viditelná, ponecháme směr, orientaci, pouze ze 3 dílků máme dílek 1. No a tyto dva vektory, které jsme teďka vytvořili, musíme společně sečíst a následně vydělit 2. Protože se jedná o vektory různoběžné, provedeme doplnění na rovnoběžník a v průsečíku přímek, pomocných přímek, získáme koncový bod vektoru. Tento vektor však ještě musíme sečíst s vektorem F2 a tím získáváme správný výsledný vektor F4.